tři prostředí. Tři různá prostředí. V každém prostředí se bude odehrávat jedna improvizace. První. Kostel. Metro. Dobře. Metro. Kostel nebo postel? Kostel. Kostel. Co postel? Kostel. Kostel. Takže metro, kostel a postel. Postel. Tvořivý kolegu. Tak se prosím rozmístěte po prostoru. Výborně. Začne vaše dvojice. Jakmile rozhodčí pískne tou větou, kterou skončila tato dvojice, tou samou větou musí pokračovat další dvojice. Takhle furt dál. Podíváme se tady nejdřív, co se tady postali. Tak, šupeky ke mně. A co myslíš, že všechno nám v tom předváděcím centru dovolí? Zálezu pod peřinu, schválně se si toho všimnou, jo? Vidíš mě? Ne, ale teď to trochu zvětšíme, protože tam zalezu i já. Ten divnej chlap v modrým. Prostředí postel. Ten divnej chlap v modrým, to asi bude farář, že? Přesně tak, sestro. To je náš farář. Ale když k němu půjdete, měla byste se tu smočit v naší slunce. Já se teda smočím. Já vezmu houbu a budu vás omývat. Ten, že nám tady jezdí špinavý cestující. Počkej. Ty mám taky umejeme, neboj. Počkejte, ale co v tom vůbec máte? Jako? V tom je běžný čistící prostředek. V tom je běžný čistící prostředek, nemusí se bát žádné tvé alergie. No to je výborné, to je výborné. Tak vyklepeme. Vináčku, a víš, já vím, že muži mají problém zapamatovat si určitá data. Co kdybychom počali naše výkusy? A to by si nikdy nezapomněl. Kostel. Na to bys nikdy nezapomněl, bože. Ach, já se tak stydím za to, co jsem provedla. Ale mohl bys odpustit této hříšnici? Bože, prosím, odpusť. Nebojte, on vám odpustí. Vždyť je tak hodný a schovývavý. Ach, a myslíte, že mám ještě možnost se dostat tam? Nahoru. No když vylezete tady po té soše, tak... určitě. Metro. Když vylezete tady po té soše, tak určitě už si naším metrem nezajezdíte. Protože to se nesmí. Nelezte na tuto sochu, jinak si u nás nezajezdíte. Vzhledem k tomu, že jsem celá zmáčená, jak jste mě byl tou houbou, tak já na tu sochu teda radši vylezu. Protože to pomoc teď už to nezachrání. Protože opravdu radši... Vteřinku,
Ukončete nástup a výstup, dveře se zavírají. Ukončete výstup a nástup, dveře se zavírají hosta. Ukončete výstup a nástup, dveře se zavírají. Tyhle ty tvý dopravní asociace miluji. Jak nás to učí? Dejchat? A bude to chlapiček. Nestoj, vůdce. Jo, jako můj tatínek. Ano. A nebo farář jako můj dědeček. Tvůj dědeček? Těs. Byl to venkovský farář. A rád rozdával dětem lentilky. Rozdával dětem lentilky tam nahoře. To je ale rozkošné. Tak teda vylezeme ještě výš. Po tady tom žebříku. Bacha, aby se nezlomila předposlední příčka. Jo, já ji přeskočím. Jsem tu. Polezte. Lezu. A asi padám. Já nechytnu. Ale chytněte se tamhle do provazu. Držíte se. Tak já budu tahat. Už jsem skoro tam, ale dáme konec. Už jsem skoro tam, na té soše. Ještě vám kousek zbývá, tohle vám neuznám. Když už tam jste, já vám podám tu svou hubu. Umyjte mu hlavu, jo.